Jo. Zkuste to ještě zase. Zkuste se jakoby úplně, aby to byl pravý úhel. Tak, a teď mi to pušte. A teď se to ukáže. Jen se ukáže. Trošku malinko tam je. Pojďte se podívat. To vidím. Vy to vidíte? Já taky, no. Vidíte, že tohle je menší? Že má menší, no. Můžeš to nahrát na svědectví, aby jsme to viděeli. Vidíš to? Já to vidím, no snad to je v tom pravém úhlu. A teď se podívejte, jo. Vůbec se nebudu hejbat, jo, ale koukejte. Bude to furt stejný, jo. Jo, vidím. Ano. Koukejte na paty a teď koukejte. Levá noho, děkuji ti, Ježíši, jak se jmenujete? Melda. Děkuji ti za Viléma. Levá noho, doru zpravou, teď ve jménu Ježíše. Kosti, klouby, natáhněte se, šlachy, teď ve jménu Ježíše. Růst, víc, ještě víc, růst, ve jménu Ježíše. Ještě víc. Já si vůbec nehejbu. Ještě víc. A to nehejbu, jo? Ještě víc. Ježíši, ještě víc, Duchu svatý, ještě víc. Levá noho do rovnej pravou, teď ve jménu Ježíše. Víc. A co? Máš. Uhněte se, zkuste to. Zkuste vám teď bolí nohy. A nebo zkuste jí chodit, třeba po celý den. Cítím, že jako že bolej, ale jako je to lepší. Bolesti bídí právě teď ve jménu Ježíše. Zkuste to znovu. Já to záda cítím ještě. A nějaký tam úleva nějaká? Cítím takový jako dobití. Já, pokoj. No. Super, ale bude to 100%. Řekněte pravdu, jo, vždycky. Já říkám pravdu. Všechna bolest ve jménu Ježíše právě teď. Pryč z téhle zad. Záda buďte úplně uzdravený. Právě teď ve jménu Ježíše. Teď tam nemáte žádnou bolest. Zkuste to. Furt? Tady jo? No, mám tady čoho. Bolesti vidí právě teď. Vidí právě teď. No a je to smačně lepší. Čím dál tě lepší? Amen. A bude to nejlepší. Amen. Bolesti za jako také, vidí. Jako také úplně to ne, ale jako, jako lepší se to. Furt se to lepší a lepší, jo? Bolesti vidí úplně ve jménu Ježíše právě teď. Záda buďte kompletně. Připadá, jako byste mě nabíjel energii. Amen. Zkuste to. No. Lepší? No, určitě.